který se tam dostal po té srážce Forsta s mladoboleslavskými obránci ke kotouči a pálil znovu na Jana Lukáše. A co teď? A znovu je tady potyčka, Trončinský tam srazil jednoho z mladoboleslavských hráčů. Tady to uvidíme daleko lépe. Okamžitě se vyrojili hráči z obou stran a vidíme, že jeden z domácích hokejistů, a je to Tomáš Hika, odjíždí na mladoboleslavskou střídačku, takže to byl právě on, který se stal obětí toho ostrého zákroku, který pak trestal Marek Trončinský. A z ledu se tam sbírá. Kdo pak to je? Je tam Tomáš Forst a Jan Jaroměrský. Samozřejmě David Štych nemůže u žádné takovéhle situace chybět. Teď jsem zvědavý, jak to rozhodčí rozsoudí. Otevřená jsou dvířka na obou stranách trestné lavice. Tenhle ten zákrok Jaroměrského na Hiku zůstal skryt za hrazením. Trončinský okamžitě přijel Jaroměrského trestat, ale...